Na 20 dívek ve věku 7 až 13 let si v těchto dnech užívají příměstského tábora, který se koná přímo v areálu Domu dětí a mládeže za Májem v Mladé Boleslavi. Tentokrát děti vyrazily tancem kolem světa. Máme dopolední a odpolední blok tance, kde procházíme styly od Charlestonu až po pop, po Michaela Jacksona. Také samozřejmě hry podle země, máme hry vlastně tematické a také hodně tvoříme, protože k tomu pohybu jeho příliš, tak je potřeba i nějaký odpočinek. Tábor trvá týden a děti na něj docházejí každý den v 8 hodin ráno. Rodiče si je pak vyzvedávají v 17 hodin. Letos ale děti čeká novinka. Jednu noc zde budou moci přespat. Táborníci si totiž na pátek připravují vystoupení pro rodiče a díky přespání v areálu se na něj budou moci dostatečně připravit. Po kolikáté seš na tomhle táboře a co se ti tady nejvíc líbí? Po druhé a asi nejvíc to tančení, ty hry a instruktoři. Chtěla by ses nějak třeba tanci věnovat i profesionálně? To ani ne, protože by mě to nebavilo tolik, jako když tady mám ty lidi, který jakoby znám a s kterými mě to baví. Během tábora se dívky naučily řadu tanců na muziku známých světových zpěváků. Třeba Shakiru, nějaký písničky od Katy Perry a třeba Lambádu. Protože se známe už 2 roky a během roku se nescházíme jenom na kroužcích, ale děláme i víkendové přespání, tak si dovolím říct, že jsme skvělá parta, že se mezi sebou znají a že i pro nás, pro vedoucí, je to zábava a odpočinek. A já doufám, že se líbí, že budou nadšený a že příští rok budou třeba ještě ve větším počtu. Další taneční tábor se v Domě dětí a mládeže bude konat v příštím týdnu. Určen bude pro širokou veřejnost a tančit se budou například indické, brazilské či africké tance. Tomáš Pažout, 1. Boleslavská.